Ano, pracujeme. Donesi to hezky do jídelny. Ty běž těžit. Výborně, všechno funguje tak, jak má. Dámy a pánové, mé jméno je Milton a já vás vítám u dnešního videa. A dneska budeme pokračovat v naší tutoriálové sérii pro začátečníky ve hře RimWorld. No a dneska nás uvítala lidožravá smečka, což je velmi nebezpečná situace. V případě, že by jich bylo moc, můžeme vidět, že tu máme dvě veverky. Co to je lidožravá smečka? No to je velmi jednoduché. Jsou to zvířata, které dostali onemocnění, takzvanou skáry, a znamená to, že jsou lidožraví. A řeknou si, že zaútočí na vaši kolonii a na všechny, který uvidí. Je to v pohodě, pokud přijde menší raid, třeba dvou veverek, ale pokud přijde 50 psů, tak je to trošku problém, anebo 60 ledních medvědů. To už ta kolonie fakt musí mít dobrou obranu. A jak tohle vyřešit? No ne nijak jinak, než tím, že je všechny postřílíme. Nebo rozsekáme nožima. Takže využijeme obrany, kterou jsem postavil v díle, který jsem ani nevydal, protože jsem nebyl spokojen s jeho kvalitou. Hezká střela. A tady ta veverka se zabila opast. Dobrá práce, užijte si. No a co ta skárie dělá? No pokud to zvíře bude víc jak 5 dnů mrtvé, tak ta skárie v podstatě se rozšíří po celém těle a zahubí to zvíře. Nebudeme ho moc potom zpracovat jako maso. Teď, jestli si to dobře pamatuju, tak bychom měli schopni ho normálně zpracovat a sníst bez jakýchkoliv problémů. Okay, není tady žádná jiná lidožravá veverka. Dobrá. Já jsem říkal před chvílí, že jsem natočil víc videí a nevyšly. Ano, je to problém, protože jsem natočil v jeden den asi 5 dílů. Dostal jsem se do téhle fáze, všechno jsem vysvětloval, ale vyšly jenom 2, první a druhý. A třetí až pátý s nima jsem prostě nebyl spokojen. Měli takovou hroznou kvalitu. Ono, já jsem to natáčel v jeden den, tak už jsem byl asi vykecaný. Takže jsem se rozhodl, že ty videa nikdy nevyjdou ven a budu pokračovat od této fáze a zkusím dovysvětlit, co se teda tady dělo. Takže jako první věc na nás přišel raid, tady Engo. Drželi jsme ho tady jako vězně. Vězně si potom určitě ukážeme, jestli nějakýho dalšího dostaneme. A potom jako další vězeň k nám přišel Bowen. Taky jako raid, taky poražený, taky knoknutý. Jsme ho naverbovali k nám. Potom jsem tady rozšiřoval naše domečky. Udělal jsem tady cesty. Postavil jsem jim konečně nějakou pořádnou jídelnu. A mají tady výzkumné stanoviště. Dneska se tady ukneme na takovou problematiku, a to je kvalita místností. Ale ještě předtím už jsem aj postavil vodní elektrárnu. Naše výzkumnice, myslím Kimi, už konečně vyzkoumala. Tak tady z vody vyrábíme elektřinu. Zatím to žije. Zatím se to točí, nerozpadlo se to. No a teda co je kvalita místnosti? Pokud podržíme tlačítko Alt, levý Alt, tak můžeme vidět takové čísla různě v místnostech. Venku to dělá takový kruh. A nebo to můžeme zapnout pomocí tady toho. Ale to v podstatě dělá to samý. Tady toho panáčka vpravo dole. Co nám to teda říká? No, pokud si teda najdeme třeba tady do výzkumné stanice na laboratoř, tak vidíme, že máme slušnou působivost místnosti, což je v pohodě. Teda nejvíc nám na působivosti přidává kytička, ta dává plus 18, a tady židle, ta dává plus 8. Pak jsou tady ty zdi, které dávají každý po jedné.
Krom tady té ta dává minus 2, protože není opracovaná. No a čím větší kvalita místnosti, tím kolonisté budou šťastnější v té místnosti. Třeba teď vidíme, že tady je Macy v naší jídelně lomeno herně, kde máme kvalitu mírně působivou na 58. Teď, když se podíváme do potřeb, tak vidíme, že máme mírně působivá jídelna plus 3 a mírně působivý relaxační pokoj plus 3. To se bere jako tady ten pokoj v jednom, takže dostává plus 6, což je mega super a v pozdějších fázích hry, kdy kolonisté mají blbou náladu nebo něco se děje, tak se to vyplatí. Pak jsou tady kvalita toho, jak ten kus nábytku náš stavitel vykraftil. Můžeme vidět, že tady běžnou židli má plus 8, pak tady máme dobrou židli, ta má plus 16 a tady excelentní židli, ta má plus 24. Takže se to i odvíjí od kvality toho materiálu, respektive kvality té stavby. Samozřejmě od materiálu. Kdybychom tady postavili zlatou židlu, tak to bude mít určitě mnohem větší čísla než toto. Další věc je to, jak je ta velikost velká. Respektive jak je ta místnost velká. Pokud máme malou místnostku, tak vidíme, že prostor velmi stísněné 7. Což je další věc, která se mu buď přidává, anebo ubírá. Tady ty místnosti, ty pokojové místnosti, nemají žádnou bonusové body pro kolonisty, protože nemají působivou kvalitu. A to je jenom z jediného důvodu, a to, že jsou prostě moc malé. Na to, aby tam byla nějaká pořádná kvalita místnosti. Pak vidíme, že náš sklad je velmi působivý, naše pracovna se skladem. Proč? No protože používáme tady ty regály, které přidávají některé plus 2, pokud jsou dobře vykraftěny. Máme tady dobré židle, máme tady sloup. A i přesto, že tu máme zdi, které ubírají na kráse, což znamená, že tady ty elektrické kabely, máme tady dávkovač nutriční pasty, to všechno ubírá na kvalitě, ale to všechno si kompenzujeme tady tou soškou. Velká socha ze žuly, kterou nám tady vykraftil náš sochař, tady přidává plus 100 do místnosti, což hodně mění tu kvalitu té místnosti, ale zároveň to zvyšuje i cenu kolonie. Můžeme vidět, naše kolonie má cenu skoro 30 000. Podle ceny kolonie vlastně váš vypravěč vypočítává to, jak velkou a silnou hrozbu na vás pošle. Čím větší cena kolonie zpravidla bývá, tak bývá větší nebezpečí. Přijde větší raid, bude to víc bolet. Další věc je, že jsem postavil takovou jednoduchou obranou strukturu. Jedná se o jednoduché zdi, které jsou postaveny ob jednu a mezi těma zdima je zabezpečení barikáda postavená. Jedná se o to, že pokud přijde nepřítel a náš kolonista stojí za touhle zdí, a nepřítel je třeba tady a dostřelí na něho, tak on, náš kolonista se tady vykloní a vystřelí potom nepříteli, což mu dává krytí jak zdi, tak barikády a zvyšuje to šanci toho, že nepřítel vašeho kolonistu nezraní. Samozřejmě to není 100%, vždycky musíte mít někde dobrýho medika, protože často se stane, že prostě vám trefí kolonistu tak či tak. Pak se teda ještě vrátím k té elektřině. Elektřina funguje tak, že máme tady v tuhle chvíli generátor na dřevěný paliva a vodní elektrárnu. Generátor generuje tím způsobem, že do něho naházíme dřevo, to dřevo se spálí, vygeneruje to 1000 W, a potřebujete teda 75 dřeva, myslím, že to má nějakých 3,5 dne. A pak musíme to dřevo zase doplnit. Přičemž vodní elektrárna naopak generuje konstantní elektřinu. Jediné, co k tomu potřebujete, je vodní tok. A generuje tu elektřinu 1100 W, generuje non-stop. Pokud se voda nezastaví, samozřejmě. A vodní elektrárna ty vodní elektrárny jsou super, pokud máte na mapě teda vodu, nějakou říčku. Potom se strašně vyplatí, generují hodně elektřiny. Mnohem víc než tady ty generátory na dřevěný palivo. Jsou skoro zdarma. Stačí je vyzkoumat, postavit. A nepotřebujete tam házet dřevo jak blázen. A nebo se nemusíte spolíhat na vítr. Nebo sluneční záření.
No, pak abychom se ještě vrátili znovu zase k té kvalitě a kráse okolí, tak kolonisté, jak můžete vidět, tak mají rádi přírodu. Vidíme, že stromy přidávají plus jeden, tráva přidává plus jeden, dokonce tady pampelišky přidávají plus 4. Ty velké stromy dokonce přidávají plus 2 duby. Kolonisti jsou šťastní, pokud kolem sebe mají spoustu bonusových bodů, dostávají bonus za krásné prostředí. To můžeme vidět v mojí druhé sérii, kdy přežívám s Randy Randomem. Tam, když dáte spoustu kytiček jako poli, když třeba chceme zlepšit krásu okolí, tak vím, že kolonisti třeba často chodí tady má, anebo tady má do ložnic, tak tady vytvořím pole, zasadím tady denívku, protože jako denívka přidává nejvíc. No a jak náš pěstitel bude mít čas, tak tu rostlinu zasadí. No a co se teda stane? Stane se to, že když kolonista půjde do svého pokoje, půjde z jídelny a půjde do tady z toho jednu z těch dvou, tak bude dostávat plus 18 ke kráse, když půjde kolem tady těch kytek a přidávat mu to bonusový ke kráse prostředí. Vidíme, že teď Čenovi to strašně vyrostlo, když kolem těch kytíček prošel. Je to super. No a pro dnešní třetí díl z tutoriálu pro začátečníky ve hře Rimworld by to bylo vše. Dneska to byl kratší díl, dneska to bylo jenom o tom, co se stalo, jak se to stalo a jak to funguje to, co se stalo. Pokud máte jakékoliv otázky či nápady na další epizody, určitě napište do komentářů, všem vám budu se snažit odpovídat. My se uvidíme někdy příště. Zatím hoj a hodně štěstí v Rimworldu.